Dneska je druhý den vlastně týdenního cvičení takzvaného polního transfuzního pracoviště, respektive kompletu polního transfuzního pracoviště společně s polní hematologicko-biochemickou laboratoří polní nemocnice. A cvičí se tady personál vojenských nemocnic, agentury vojenského zdravotnictví, zásobování krví armády České republiky, respektive polních nemocnic, přípravy krve, vyšetřování krve, odběru krve na místě, přímo v poli, i ošetření zraněného čerstvě odebranou krví. Cvičí se tady použití zmražené krve a zmražených transfuzních přípravků, jejich takzvaná rekonstituce, to znamená příprava do tekutého stavu a možnosti následného použití a všechny otázky spojené vlastně s polní transfuzní službou. Kapacita tého polního transfuzního pracoviště je zhruba 300-350 jednotek zmražené krve. Dále záleží na možnostech odběru krve na místě a samozřejmě záleží na možnostech transportu krve přímo z teritoria. Tento koncept je založen na ještě dalších možnostech zásobování krví, to znamená v prvé řadě na konceptu kryokonzervované krve, která v počtu několika set jednotek má expiraci 10 let, a dále v možnostech odběru krve a výroby krve přímo na místě.